Já jsem Maki a vítám se dalšího Robloxu s Vandou. A máme tady po takový celkem delší době Tycoon Pro 2 a prej bysme měli stavět nějaký obchodák, přičemž každý by měl mít teda něco jinýho. Zatím teda to vypadá, že bysme to měli mít stejnýho, tak jsem zvědavá. Zvědavá, pak očividně tady bude ten obchodák, jo, takže my tady asi něco naskladňujeme, když to tak řeknu. Já si to taky myslím, no. Prachy, okay. Vypadá to zatím zajímavě. Všimni si, že tam jakoby u těch ostatních, tak tam prostě máš, že tam mají jakoby, jak to říct, prostě obchody a různý a takhle, no. No, tak uvidíme. Právě. Uvidíme. Ježíš, ta písnička je celkem nahlas, ale myslím si, že to mám jenom na jeden, jo, mám. Ježíš, no tak teďka už je tady taková tichá domácnost, když to tak řeknu. Ne, ale musím sám říct, že i pro mě samotného ta hudba je fakt hodně nahlas, jako já se to tady mám jako zaplý. Trošku jasný. Taky nechápu. Jinak, no. Vím, že zajímavý, že ten dropper je dělaný jako, že to je ten nákladák a máš tady prostě druhý dropper, je to taky nákladák, no to je jedno. Jo, ta, no, jako jo, jo, tohle, jako je to originální, jinak jsme žlutý tým. Ano. Žlutý s tým, já jsem hezky na modrý, Venda je na červený, asi nám to je šumafunk, že jo, na který jo. Jsme, ale takový detail. Jinak, ale Makina by měla být builder a já ano, jsem dekoratér. A já mám teda červený, jo, teda jo, všechny ty, jo, ty věci, takže já tady můžu dát třeba box, jako dekoraci, koukej. Jo. A další, boxíky prostě. To tady přiblížíme. The orange. Vážně tam je jako... Jste pomeranče, no. Takový to. Ještě takový, kdybych měla webku, no, tak byste viděli takhle tu moji hlavu, jak se naklonila doleva a co tam je napsanýho. Třeba tady teďko jsem chtěl dát tu stěnu a nejde to, protože jsem se blbě koukal. Jo, jasný. No, takže stěny jsou fakt už na tebe. Už nikam nemůžeš. Ano, si mi tady zavřela. Už ani nic nevidíme, jo, takže jako super. Tak, další boxík, nemám peníze, co? Jako já jich mám celkem taky málo. 480, až teď si to tam zjevil, to bylo divný. Já mám celkem jako málo. 180. Ale taky ono je možný, že všechno bude stát jakoby málo. A vlastně bude to na tobě, co si vlastně vezmeš jako první, nebo já nevím. No, uvidíme. Jako, spíš mě zajímá, jestli budeme jako vydělávat jenom z těch dvou vlastně... Dropru, no. Já jsem teďka chtěla říct dodávka, ale pak to dodávka není, tak jako dobrý. Zatím to tak vypadá, že bychom jenom z tohohle měli teda. Tak jako, sakra. Se zavřela, Maki, tak jsem ahoj. Jsem se zavřela, ty fuck. Intim, čo, lidi, dáme tady party s krabicema. Ještě. Okay. Dobře, já jdu teda taky takhle jako na svět vlastně a jdu se, jo, ty tady děláš kasy, jo. No, tady mám dokonce i customer service, koukej, už jsem udělal tady prostě jako podporu, kdyby náhodou tady někdo si chtěl dávat jako nějaký ty, refundy a takhle. Já jinak očividně můj úkol zatím je jenom stavět vlastně stěny. Jo. Vypadá to, to je celkem jako důležitý, že jo. Co si budem pár dní teďka naspět, tak je venku hrozný počasí, zima, fouká, sněží, prší, mrzne. Všechno prostě. Řeknu vám, když jsem šla teďka v pondělí do práce, ráno, nevím, 6 hodin, a Venda se totálně málem vysekal asi třikrát, jak to bylo totálně zmrzlý. Tak vždycky úplně najednou, že si toho nevšimla, jako okay, úplně ta noha jak vylítla do toho vzduchu a já čekala, že už spadne, tak prej nic, jako jo. Vydržela. Takže počasí je fakt hnus, jako hnus. Kdyby aspoň napadl ten sníh, co si budem po extrémně dlouhý době, hodně let, jako dosadu se podíváme, tak sníh v listopadu obecně ještě nikdy snad nebyl, nebo ani nepadal pomalu. Jako takhle myslím, ne na horách, že jo, ale jako tady u nás. Takže to bylo celkem jako překvápko. Takže já už konečně zase doufám, že po x letech, třeba řeknu po 10-15 letech, snad bude sníh i na ty Vánoce. No, jako, těžko říct, no. No jasně, těžko říct, ale já bych si to tak přála, lidi, vy si to nepamatujete, jo, ale co si budem za vašich let teďka, co si vypamatujete, tak ty sněhy, to zní divně, prostě sníh obecně, venku, v jakoukoliv dobu, vypadá nic moc.
Jo, jo no, to je já pravda. Já si pamatuju, že ten sníh vždycky, jak dělají takhle ty cesty na těch chodníkách, že jo, no to vlastně je taky skoro neznáte. Tak maně, mě bylo třeba řeknu 7 let, jo. Ten sníh byl jednou tak velký než já. Je to fakt divný. Jo, jo, jak dělá, jak vlastně musí, že jo, udělat jakoby nějakou cestu, protože tam máš třeba 25 cm sněhu na to, na tý, jakoby, na tom chodníku, tak museli dělat cestičky normálně bagříkama a jeli, jo. Dobře. V Praze u nás chodili. A jako, to by jakoby vyhrnuje na ty strany, tak máně ty stěny byly máně vyšší než já a to bylo tak kouzelný, že jste šli normálně jak v nějakým, jak to říct, bludišti sněhovým, jo, a vypadalo to božsky. No, tak okay. Nic, no, třeba se budeme klouzat tenhle ten rok na zase blátě, jako každý rok, že jo? Ano. Protože milujete určitě, když jdete do školy a milujete, jak jdete okolo té silnice, takhle tu břečku rozčvachtanou u těch chodníků, těch, ježmaj, jak se to jmenuje, no prostě to, a jak je to úplně rozčvachtaný a vy v tom máte chodit, no humus. No, takže tak, jsem se ty trošku rozvážnila. Ano. Trošku víc, ty vogu, já tady vážně jako dávám nějaký sloupy nebo co za 200. No, já říkám, ty jsi jako builder a já jako ty věci doplňuji spíš jako no. No jasný. Vidíš, já tady dávám jako, samý shelf. Můžeš tak, mi říct, co to máme za obchod? Já bych řekl, že tohleto je jakože nákupák, něco jako v podstatě, když vezmeš, jakože máš Tesco, takový to větší, ve kterém máš i oblečení a jako elektroniku a všechno takhle možně, víš? Je. To si myslím, že jako děláme, no. Jako možný to je. Možný. Ale tak nevadí. Jako vypadá to zajímavě, jako že každý má prostě svoje věci, zase to nedostanu. Co si budem? Po dlouhý době nějaký originální tycoon, ve kterém nemáš prostě předělaný věci, který už použil 10 000krát někdo jiný. Jo, to je pravda. To je jo, takže vypadá to fajn. Teďka mi celkem jdou jako pomalu ty peníze, takže možná bych spíš vendo počkala, protože mě tamhle čekají jakože stěny za 150 coinů, nebo no, coinů v podstatě. Já mám jich tam 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14 za 150, ježiši, je tak to tady dost, budu no. Vydělávat celkem dost, takže si chvilku počkám. Dobře. Jdu si vyzvednout moji výplatu. Ano. A jdu stavět teda tu stěnu vepředu, aby jsme tady vůbec jako neumrzli, že jo? Teďko kdyby tady byla vánice, vem si to tak. Tyjo. Já budu stavět asi takový malý úplně jako články, dvojstěný, okej. Okay. Já jsem teď postavil záchody. Jo, super. Já stavím nevím co, Maki, už nic nemám. No. Pomoc. Ty jsi zbagnul? Jo, fakt? Ty jsi mi do toho zastavila! Jej, tak s tím ti asi nepomůžu. Pomoc! Budeš tam do životí, zavraždili jsme Vendaly, jo. Ale jo. No, to je špatný. Pro další prachy, protože stále to jako nemám dostavený, že jo? Očividně, jo, tady ještě něco koupím, nějaký pilíř, jasný, takže opět zase nemám prachy. Mhm. Bacha, tady už se to zvyšuje za 3 000. Ale tam byla jenom Gravity Coil, takže to kupovat nebudu. No, jo, na to kašli. Úplně, já mám Speed zbytečný. Coil zase místo toho, no. No, to vůbec jako nebudem kupovat, jo. Ne. A vypadá to jako zatím jako fakt obchodák, jako nákupák. Jo, jediný, co mě zase tady úplně jako vadí. Takže opět tady jsou věci za Robuxy, nebo respektive ty krychle za Robuxy. A když vlastně vůbec okolo projdeš, tak hned ti to nabízí něco. Hned, kupuj. Jo, přesně. Takže to je trošku nesympatické, ještě mi tam stále chybějí věci, ale já tady dokupím tady ty nějaký pilíře, jsem ještě viděla. Tak ne, nevím, co jsem dokoupila. Tady je pilíř. A tady je roof, ok. Stejně k venku, mám toho brutálně hodně, takže mě trošku zajímá, co tam budu kupovat. Třeba by mě napadlo jako auto, jo? Že bych tam jako kupovala autíčka, který jako zákazníci, že tam budou a tak. Ale to asi jako pochybuju, no. Mohla by to jezdit trošku rychlejš. Jak vlastně my stavíme ten barák nebo ten obchod, tak bych očekávala, že třeba z ničeho nic ty krychle, co nám tam jako jezdí, jako ten dropper, takže bude mít třeba větší trošku cenu, když tam nejsou žádný upgradey nebo prostě něco. Tak bych právě to
Ale zase na jednu stranu, jako všechny, jestli je všechno za 150, tak to je furt jako v pohodě cena. Jo, jako jo, si, tady mám za 200. Vem si, že by to taky mohlo být dělaný tím stylem, jako jsem taky několikrát někde viděl, že čím víc toho koupíš, tím víc to stojí a peníze se vůbec nezvyšujou. No, ty bogo, tak je to nejhorší. Tohle toho bych vždycky úplně přískala. To bych už nehrála. No, já už taky takovýhle tajkuny většinou, když je rozehrajou a pak, pak tam uvidím tuhle tu věc, že se to furt zvyšuje a ty vlastně nemáš víc peněz furt, tak vždycky pak už se na to vykašlu, protože to nemá vůbec smysl. Vlastně to mi připomíná poslední tajkun, který jsem asi hrála takhle sama nějak, tak to byl ten Aquapark. Mně se to strašně líbilo, ale strašně dlouho se tam na to čekalo, takže vím, že jsem ho ani pak jako nedohrála, pokud si dobře pamatuju. Mhm. A jako přišla mi to škoda, ale fakt když vlastně, já nevím, točíte video, nevím, řekněme, že ho, klasický video máte třeba natočený během 20 minut, jo. A tohleto jste prostě mohli točit hodinu a jak byste to sestříhali, tak byste měli 5 minut. Kudu jo, tomu, asi že tak, vlastně, no. Si jdete pro prachy, říkáte tam něco, jdete to teda koupit, pak jdete třeba ještě koupit jednu věc a pak, tak já musím čekat, ale že ho fakt čekáte dlouho. Takže to je úplně na prd. Já tady kupuju teďka jako dekorace, jakoby na náš obecně obchod, nevím, nějaký, nevím, co to je, ale vypadá to zajímavě. Okej. Okay. Budiš? Já už mám asi evidentně hotovo všechno. To je jako fakt. Můžu krást i tobě prachy? To by se mi líbilo. Bych ti je klidně poslal, viď? Jdu to zkusit, sakra, nefunguje to. Já koukám, jestli třeba náhodou něco venku, ale ne, všechno je tedyž tak modrý, já už nemám nic, maximálně teda můžu tady koupit za ty 3000 potom tu speed coilu, ale to už jako jenom opravdu jako ze zbytečnosti, no. No jasný, já už tady kupuju teda i světla, já už jako fakt taky dokupuju jenom. Ještě někde něco tady vevnitř. Vypadá to, že vevnitř už asi nic nemám. Jo, ještě tady mám jedny světla. Ještě něco. Tady bych čekala, že se to ukáže ještě na té druhé straně. Dobrý, světla máme, 3000 to nebudem. A už mi tam chybí venku, jenom... Jo, ještě tady máme světla, jo, aha, na ty nemáme. Už jenom venku, ale to musím chvilku počkat, protože nemám prachy. Takže... To vidím tak, že ještě tady vezmu takových 60 třeba, a nevím, kolik toho tam je, takže to nejdřív musíme spočítat, skoupíme to, co můžem, a jinak je to hezký tyhle ty lavičky, sice nechápu, kdo by tam seděl, jo, vím, kdo. Přesně takovýhle lavičky, jo, teďka jsem to chtěla říct, u nás, já kde jsem vyrůstala, tak tam se jako takový malý obchodní centrum, jo, to je úplně obchodní centrum, úplně o ničem, jo. Se jmenoval Cíl, teďka se tomu jako říká třeba jinak, jo, ale já to znám jako Cíl prostě celkově. A tam je přímo uprostřed, tam je taková loď uprostřed vlastně toho, toho obchodu velkýho, jako té budovy, tak je hezká loď a vlastně tam je i restaurace, tak to je hezký. No a přesně kousek od ní, tak tam jsou dvě lavičky a takový strom, jo, pokud si dobře pamatuju, po každý. Tam byli důchodci, kteří si museli sednout, ano, auto za 2500, kteří si museli sednout a když my jsme si tam chtěli sednout, protože nevím, třeba když jsme byli na kolečkových bruslích, tak kdo neměl jako brusle, tak šel do obchodu, že jo. Ne, hned úplně na nás úplně vyjížděli, že proč tam jako sedíte, blablabla, trošku jsem nikdy nepochopila, proč tam vlastně seděli oni, jo. Nevím, asi museli vdejchat ten nákup, který museli kupovat. Ale je to možný. Pokaždý. Já už hezky taky sedím, já už jsem takový důchodce. Fakt pokaždý, jenom důchodci. A nebo takový dost divný lidi. Já už vendo tady mám koupit jenom auto za 2500. Aha. Pardon, jmenuje se to super auto. Tak to je rozdíl. Já bych chtěla na ní našetřit. Těch 2500 tohle to ne, ale já bych chtěla vidět jakoby to auto, jak bude vypadat. Takže chvilku budeme čekat, mám 1100. Chvilinku budeme čekat a koupím ještě to auto a asi to máme teda jako všechno. Mám 2500 lidi, to bylo porod normálně. Čekat na ty peníze, to bylo fakt těžký. Radši bych to brala, kdyby to bylo jenom za těch 150 nebo 200, a ne za 2500. Doufám, že tady už nebude žádný další auto, protože už na něj nemám. Tak díky, se... kakao. Hele, já tam taky jsem. Jak je jedno malinký. Maky, já nechci nic říkat, ale já nemůžu zatáčet. Ty můžeš zatáčet? Ne. Já nemůžu jezdit, když nejsem jako řidič. Musíš si tam sednout.
Já nemůžu ani jezdit. Nebo jak jsi jezdil? Normálně, ono se možná googlo, jak je to tady na tom obrubníku. Tak, dobrý, no, tak auto jsme koupili, všechno máme dokupený, takže asi tak, tady to končím. Škoda, mohlo to být víc propracovaný, ale myslím si, že je jako dobrý na to, že každý vlastně dělal svoje věci. Takže asi tak, doufám, že se vám to líbilo, pokud jo, tak si to zkuste zahrát a my se vidíme u další videjka, takže se mějte krásně a čus.